Fando. Mám tady jeden rychlý požadavek od zákazníka. Potřebuje na tenhle ten díl označit číslo výkresu. Jo, udrž mi to. Provedu. Díky. No, to se nepovedlo. Kašlu na to. 6. Pepo, kde je ta 6 zase? Ráno tu byla. Šéfe, hotovo. Tak co, Fando, hotovo? Jasný. No to si ze mě děláš srandu. Šéfe, já tolik nedám. No to je příšerný. Takhle mi to zákazník neveme. No jo, ale co s tím teď? No tak s tím něco udělej. Uznač to nějak lepším způsobem, ne takhle. To je hrozný. Já už to líp nedám, bo jsem se doprosto musím doktorovi. Tak já ti přinesu nějakou lepší mašinku asi. Tak tady jsem ti, Fando, koupil pořádný stroj na značení. Stačí k tomu připojit čtečku, načíst z průvodky číslo výkresu a označit do materiálu. Jo? Nauč se s tím. Hračka, to bude hračka. To bude hračka, tak fajn. Tak hlavně ať je to pěkně vyťukaný, ale ne takhle. Zajebané. Tak co, Fando, hotovo? No paráda, to je skvělý. Díky, šéfe. Už to můžu poslat zákazníkovi. Skvělý, díky, hele. Tak měj se. Tak pecká pochvala. Času hafo díky tomu. Ach, si dám 20.